Když se díváme na letní moravskou krajinu, těžko si představíme, že právě zde se odehrál jeden z největších momentů světové vojenské historie, bitva u Slavkova neboli Austerlitz. Že zde padlo přes 8 tisíc francouzských a 24 tisíc rakouských a ruských vojáků, jejichž kosti možná odpočívají v půdě kolem Slavkova u Brna, v polích kolem okolních vesnic. Co se tady 4. prosince 1805 odehrálo? Francouzská armáda v čele s císařem Napoleonem zde drtivě porazila koaliční vojsko, které zastupovali vojáci ruského impéria v čele s carem Alexandrem I. a oddíly rakouského císařství pod velením císaře Františka I. Odtud tedy označení bitva tří císařů. Nejvyšším bodem bojiště je Pratecké návrší s mohylou míru. Na počátku bitvy zde byli i rakouský císař František a ruský car Alexandr. Francouzi návrší dobili kolem 11. hodiny, proto se zde pořádají rekonstrukce bitvy. Z toho vojenského hlediska je to jedno z největších Napoleonových vítězství z toho důvodu, že Francouzi byli početně slabší, bylo jich asi 75 tisíc v té bitvě, zatímco ti spojenci, jejich vojska tvořilo asi 90 tisíc mužů. Navíc se Napoleon a Francouzi pohybovali vlastně na nepřátelském území, přesto se jim podařilo zvítězit, podařilo se jim vnutit nepříteli svoji taktiku a dosáhnout velkého vítězství. Ta bitva je samozřejmě velice významná i z historického hlediska, protože v ten krátký prosincový den se zde rozhodovalo vlastně o situaci v celé Evropě. Ta bitva měla celoevropský dopad, porážka Rakouska a Ruska znamenala vlastně faktickou likvidaci armád těchto států a drtivé vítězství Francie. V důsledku toho přišlo Rakousko o značnou část území, uvádí se asi 63 tisíc km čtverečních, 3 miliony obyvatel. Následně došlo v roce 1806 k rozpadu svaté říše římské národa německého, říše, která tady existovala vlastně už od roku 962, takže ten dopad vlastně té bitvy byl opravdu celoevropský. Památník Mohyla míru a expozice v jeho areálu navštíví ročně mezi 20 a 25 tisíci návštěvníků. Napoleon je samozřejmě poměrně kontroverzní osobnost v tom, že je to jednak schopný válečník, na druhé straně samozřejmě ty války sebou přináší i mnoho nedobrého, proto asi i názory na veřejnosti na jeho osobu se liší a stejně tak to bude asi u návštěvníků památníku Mohyla míru. Velké procento návštěvníků tvoří právě Francouzi a tam bych řekl, že je cítit taková hrdost na tu bitvu, protože dodnes, jak se říká, Austerlitz to má ve Francii zvuk, jsou si vědomi toho, že to byla velká bitva a že tady dosáhli svého velkého vítězství. Návrší Žuráň, nedaleko někdejší císařské silnice z Brna do Olomouce, je jedna z nejznámějších a zároveň historicky nejcennějších lokalit Slavkovského bojiště. Žuráň byl na začátku bitvy velitelským stanovištěm francouzské armády. Zde Napoleon vymyslel geniální protiúder zvaný Lví skok a tento úspěšný útok na Pratecké návrší vytvořil předpoklad k celkovému vítězství francouzské velké armády. V roce 1930 zde byl odhalen kamenný památník s plastickou mapou znázorňující postavení jednotlivých armád před rozhodujícím střetem. A dnes všude pochodují a bojují milovníci vojenské historie v uniformách všech armád. Ze Žuráně není daleko k budově staré pošty. Tady se před bitvou sešel Napoleon se svými maršály. Rekonstrukce bitvy u Slavkova je zajímavá zejména pro přijíždivší turisty, kteří se o to hrozně zajímají, má velkou odezvu po celém světě a je to vlastně jediná akce v Evropě, která je kontinuálně od toho roku 90 s takovým počtem účastníků, což je kolem té tisícovky. A je také určená v nemalé míře pro ty nadšence, kteří se jí zúčastňují prakticky zadarmo a v jakémkoliv počasí. Členové Středoevropské napoleonské společnosti, takzvaného CENS, ve zkratce jsou ti nejúspěšnější, protože na rozdíl od třeba Francouzů, kteří mají krásné uniformy, nejsou takový, bych to řekl, lenošní a cvičí, takže umí všechny ty manévry těch pelotonů, to znamená těch celků vojenských, a de facto se bez nich nevejde žádná rekonstrukce v Evropě, protože jsou jediní, kteří to umí. Takže vlastně prezident Jakub Samek většinou dává dohromady strategii, třeba Waterloo. To velké výročí 200 let se odehrávalo podle jeho scénáře a je to člověk, který vlastně dokáže dát dohromady takovou sumu lidí z celé Evropy a má autoritu. Příslušníci moravských jednotek navštívili k výročí i hrobku Napoleona v Paříži. Naše akce jsou už od pradávna dedikovány nikoli v oslavě Napoleona, ale spíš tomu připomenout novým generacím, jak to vypadalo dřív, jak se vlastně bojovalo, jaké oběti mohly být, takže se dá bojovat bez obětí. A řekl bych, že to je taková dobrá připomínka historie a nějakého toho dění v Evropě, protože vlastně tehdy byly narysovány jakési základy toho, čemu se dneska říká Evropská unie.
Tady na poště se schází na výročí a na různé rekonstrukce událostí bitvy u Slavkova skupina milovníků koní a historie vojenské a objíždíme po bitvě různé pietní místa, kde jsou pomníčky padlým vojákům při bitvě u Slavkova a zjistili jsme, že pomníčků je tady spousta, ale není tady ani ten pomník padlým koním, kterých tady v bitvě u Slavkova zahynulo zhruba 5000. Takže jsme se rozhodli jako milovníci tady těch zvířat, že by si tady to zvíře zasloužilo uctít památku tím svým předkům.